Dlouholetým organizátorem zimních táborů na Kozlovském kopci byl František Uma ze Sviné, který nyní předal pořadatelství svému vnukovi z Litomyšle. Jemu se myšlenka pořádat zimní tábory zalíbila, však se také účastnil i minulých ročníků. Letos přivedl na Kozlovský kopec také kapelu. Ano, snaží se, přijeli jeho kamarádi, bohužel jako s tím personálem máme rozdílné myšlení o pořádání zimního táboření. To se nedá nic dělat, musíme se přizpůsobit.